výstavy prezentuje skleněné figurky, které vytvořila sklářka Alice Dostálová a nazvala tu svou výstavu Planetami malého prince. Alice Dostálová má svou vlastní galerii, která se jmenuje Skleněnka v Březíně nedaleko Tišnova. A tam v té galerii prezentuje své sklářské výrobky a i také výrobky různých kolegů, tvůrců. Ta výstava Planetami malého prince ukazuje malého prince, který vlastně putuje po různých planetách. Je tedy doplněna i různými skleněnými objekty z hutního skla, které vytvořila sklárna Svoboda, se kterou Alice Dostálová spolupracuje. A ten celý příběh, ta celá instalace byla inspirována příběhem malého prince, tak jak ho napsal Antoine Saint-Exupéry. Ty skleněné figurky vlastně jsou nainstalovány, takže vidíme různé příběhy, třeba malého prince, který opouští svou planetu tahem divokých ptáků nebo setkání malého prince a lišky. Vidíme tam malého prince a růži. Všechny tady ty známé příběhy z malého prince můžou návštěvníci na výstavě vidět. Druhá část výstavy je věnovaná astrofotografii. Je dílem autora Petra Horálka, který se věnuje jak cestování, tak astrofotografování a popularizaci astronomie a astrofotografování. Jeho výstava se jmenuje Sedm perel astronomie. Sedm perel proto, protože Petr Horálek vybral sedm nejkrásnějších nebeských úkazů, které my můžeme očima spatřit, a ty představil na své výstavě pomocí velkoformátových fotografií. Návštěvníci můžou vidět nejenom fotografie těch nebeských úkazů, ale můžou vidět také informaci o tom, kdy naposledy bylo možné tento astronomický jev spatřit a kdy třeba v budoucnu se na něj můžeme zase těšit. Poslední část výstavy, jak už to většinou u výstav k festivalu Městočte knihu bývá, tak je věnována tvorbě Antoina Saint-Exupéryho a jeho Malému princi.